To, o čem chci mluvit dneska, je vlastně věc, která v hebrejštině se nazývá, nebo pravděpodobně tomu říkají pardes. A má to teda to slovo, má perský původ, pak to šlo přes určitý jazyky, řečtinu, francouzštinu až do angličtiny, kde to můžete znát pod slovem paradise. A paradise znáte, to znamená ráj. Původně to byla nějaká jakoby uzavřená zahrada, nějaký sád, byly tam nějaký stromy. Bylo to uzavřené místo, které bylo uzavřené nějakou stěnou. A tohle vlastně z tohohle slova se teda vyvinul ten význam paradise. Je to potom používáno samozřejmě i v různých náboženských textech jako místo, kde lidská duše ráda přebývá. Víte, když Ježíš visel na kříži a vedle něj byl ten zločinec a mluvili tam spolu, tak říká, ještě dnes budeš v ráji. Tohle slovo, tak jak, proč o tom mluvím, je slovo, které je složeno z písmen, která jsou za prvními písmeny ve slovech Peša, Remes, Deraš a Sod. A o co tady jde? Každé to slovo Peša, Remes, Deraš a Sod znamená určitý level interpretace Tóry. Je to používaný v judaismu a je to tak, že to Peša, to je ta vrchní úroveň, to je ta úroveň, kdy si čtete, já nevím, že máte mávat větvema. No tak prostě mávám větvema. Nemusím o tom nějak přemýšlet. Je to ta jakoby jednoduchá, nebo ta ten zřejmý význam toho textu. Jo. Pak jdeme o level níž, to je level remes. A remes znamená něco jako nápověda. Jo, jako něco, že už čtete mezi řádky a už vám ten text, který někdo mluví, nebo to, co někdo mluví, už vám to připomíná něco jiného, co je někde v písmu. Jo, takže Ježíš mluví, ukážeme si příklady, Ježíš mluví o určitých věcech a ty věci se vztahují k dalším věcem, který už někde v písmu třeba nějaký prorok nebo v Tóře použije. Pak je další level, to je ten level dráž. A možná znáte slovo dráž, nebo jak znáte slovo draša. Draša je vlastně kázání. A můžete znát ještě slovo midraš. Midraš je vlastně takový, že slyšíme nějaké slovo a pak si o tom slovu povídáme. Jo? Pak si říkáme, co kdo vlastně v tom vidí, vidíš to v tom ty tohle, já v tom vidím něco jiného. Takže to je midraš. Ale draž je vlastně způsob, jakým se káže. A pak, a to je to nejdůležitější, je ten nejnižší level, nebo nejspodnější level, který se jmenuje v hebrejštině sod. A doslova to slovo sod znamená tajemství, jo? Nebo nějaký mystérium. Já tady mám napsáno mystický, nebo ezoterický, nebo kabalistický význam. Nemusíte mít strach z těch slov ezoterický a kabalistický. Ještě si to vysvětlíme. Je to prostě věc, která je tajemství, která je někde opravdu jako hodně dole zahrabaná, kterou je potřeba vlastně z toho spodku vytáhnout. Já bych teď prošel pár příkladů, jak si můžeme vlastně ty věci vysvětlit. Jo? Máme tady pár textů, takže začneme s tím remezem, což je takový ten naznačený význam. A přečtu z Matoušova evangelia z 13. kapitoly, 31. 32. verš. Mluví tady Ježíš a předložil jim jiné podobenství. Království nebes je podobné zrnu hořčice, které člověk vzal a zasel na svém poli. Je sice menší než štěstka semena, ale když vyroste, je větší než ostatní zahradní byliny a je z něho strom. Takže přilétají nebeští ptáci a hnízdí v jeho větvi.
Nevím, jestli se někdo zabýváte pěstováním hořčice, ale každopádně, když zůstanete na úrovni reálného světa, tak z hořčice nikdy žádný strom nevyroste. Prostě logicky naprostý nesmysl. Je to bylina. Takže v tom nemůžou hnízdit ptáci. Nicméně, když se podíváte do Ezechiela 17. kapitoly, verše 22 až 24, tak tam Ezechiel říká: Toto praví Pán, já vezmu z vrcholu toho zrostlého cedru a uložím to, z vrcholu utrhnu jeho tutlé ratolesti a sám je zasadím na vysoké čnící hoře. Zasadím je vysoko na Izraelské hoře a rozvine větvoví, vydá plod a stane se vznešeným cedrem. Usídlí se pod ním každý pták, všelijaký okřídlenec, budou přebývat ve stínu jeho větví. Pak poznají všechny polní stromy, že já, Hospodin, jsem snížil strom vysoký, vyvýšil jsem strom nízký, nechal jsem vyschnout strom syrový a nechám rozpučet strom vyschnout. Já, Hospodin, jsem promluvil a také to vykonám. Vidíte, máme tady rozvinuté větvoví. Máme vznešený strom. Máme strom, kde se usídlují ptáci, okřídlenci, a kde přebývají v jeho stínu. A to je ten příběh, ke kterému se Ježíš vztahuje vlastně v tom textu z toho Matouše, kdy on vlastně v těch posluchačích chce vyvolat nějakou asociaci toho, že Boží království je, jak o tom mluví Ezechiel. A všimněte si, že ten text je jako z velké části jiný. No, že to není, jako že by Ježíš to kopíroval one to one, jedna ku jedný, nebo že by citoval naprosto přesně. V Ezechielovi se mluví o cedru, Ježíš mluví o zrnu hořčice. Ale Ezechiel mluví o tom, v konci toho textu, nebo v té druhé části toho textu, že Bůh udělá to, že jako když si představíte ty hory a údolí, že ty vršky těch hor vlastně on sundá a ty údolí, které jsou nízký, tak ty zaplní. A co to může znamenat? To může znamenat třeba to, když koukáte, jak on se chová vlastně k lidem kolem sebe, tak Ježíš, když přijde k těm utištěným, k těm malým, k těm, co jsou prostě vničený tou náboženskou tradicí, tak on je povyšuje. On je povzbuzuje, on jim dodává sílu. A když přichází k farizeům, tak je naprosto tvrdě konfrontuje. Takže dá se říct v tom obrazném jazyku, v tom symbolickém, alegorickém jazyku, on vlastně snižuje ty vysoké hory a vyplňuje ty údolí. To samý ten obraz toho stromu. Ten, který je listný, to jsou ty lidi, kteří jsou zatíženi tím náboženstvím farizeů, tak ty on oživuje. A ty farizeje, kteří vlastně žijou z toho, jak jsou dokonalí, jak jsou super, jak jim to všechno jde, tak ty on vlastně konfrontuje. Jo, takže to je ten princip toho remeslu, kdy jakoby Ježíš říká něco a naznačuje z toho něco, co už bylo slyšet v písmu dřív. Tady máme další příklad. Matouš 21, 33 až 34. A všimejte si dvou slov. Slova vinice a slova kámen. Vinice a kámen. Poslyšte jiné podobenství. Byl jeden člověk, hospodář, který vysadil vinici, vehnal jízdí, vykopal v ní list a vystavěl lišt. Pak ji pronajal vinařům a odcestoval. Když se přiblížil čas úrody, poslal své otroky k vinařům, aby předali jeho úrodu. Ale vinaři jeho otroky chytili, jednoho svili, druhého zabili, dalšího ukamenovali. Znovu poslal jiné otroky, bylo jich ještě více než těch prvních, ale učinil jim to takž. Naposled jim poslal svého syna a řekl: zastydí se před mým synem. Když však vinaři uviděli syna, řekli: tvé dědíc, pojďme, zabijme ho a zmocněme se jeho dědictví. I chytili ho, vyhodili ven z vinice a zabili. Když tedy přijde pán vinice, co učiní o něm vinařům?
řekli mu, ty zlé zahubí a viníci pronajme jiným vinařům, kteří mu budou odevzdávat v určitých čase. Ježíš jim řekl, co pak jste nikdy nečetli v písmech? Kámen, který stavitelé po prozkoumání zavrhli, se stal hlavou Bohu. Od Pána se to stalo a je to podivuhodné v našich očích. Proto vám pravím, že vám bude Boží království odňato a bude dáno národu, který přináší jeho úrodu. Kdo padne na ten kámen, roztříští se a na koho padne, toho rozdrtí. Tak jak jsem říkal, máme slovo vinice a máme slovo kámen. A někdy my si myslíme, že Ježíš už přišel a mluvil nějaký podobenství nebo nějaký věci. Že to byly jako nějaký příběhy, který on si vymýšlí, aby něco ilustroval. Tak pak máme jako stejnou tendenci dělat to samý. Ale ono to tak není. Ježíš bral něco, co už v tom písmu bylo, a na tom vysvětloval principy Božího království. Takže když se podíváte do Izajáše 5. kapitoly, verše 1 až 7, a řešíme vinici. Jo? Nuže, budu zpívat svému milému píseň mého milého o jeho vinici. Můj milý měl vinici na úrodném vrchu. Skypřil ji, vybral z ní kamení, vysadil ji vybranou révou. Vystavěl uprostřední věž a také v ní vytesal lis. Očekával, že vydá hrozny, ale vydala páchnoucí bobule. A teď obyvatelé Jeruzaléma muži čtí, jen suďte mezi mnou a mou vinicí. Co ještě se mělo udělat pro mou vinici, co jsem v ní neudělal? Když jsem očekával, že vydá hrozny, vydala páchnoucí bobule. A teď vám chci poznámit, co učiním se svou vinicí. Odstraním její ploch a přijde v ní veš, zbořím její zeď a bude pošlapání. Určil jsem mi ke zkáze, nebude prořezávána ani pleta, vyroste na útrní a podláčky, opláknutí kámen, aby na ní nesesílali déšť. Vždyť vinící Hospodina zástupů je dům izraelský a muži uční jsou sadbou jeho potěšení. Čekal na právo a hle bezpráví, na spravedlnost a hle křik. Takže zase Ješua bere příběh z Izajáše a doplňuje ho, vysvětluje na něm. Vysvětluje na něm to, že to, co nesli farizeové jako náboženský vedoucí Izraele, je od nich, bude odňato a bude to dáno někomu jinému. Je to ten příběh o té vinici, má toho posluchače přitáhnout k tomu příběhu z toho Izajáše a mám ho dovysvětlit, mám ho ozřejmit. Takže to byla věc vinice. A pak vidíte v tom Matouši, prostě on mluví o vinici a najednou začne mluvit o kameni. Kámen. Ten text, kámen, který stavitelé po prozkoumání zavedli, to konkrétně z Žalmu 118, ten jsem tady nedával, ale máme další případy, kde máme kámeny. Izajáš 28, 16 až 18. Proto praví Pánovník Hospodin, hle, já kladu jako základ na Sionu kámen, vyzkoušený kámen, drahocenný úhelný základ, pevně založený. Kdo věří, nebude spěchat, učiním právo mírou a spravedlnost závaží. Krupobytí smetel živé útočiště a úkryt zaplaví vody a bude zrušena vaše smlouva se smrtí a vaše vyjednání s podsvětím neobstojí. Když bude procházet valící se byč, zůstane pošlapán. No, co je ten kámen? Kdo je ten kámen? Mluví o kameni, mluví Izajáš o kameni, mluví Ježíš o kameni, chce si otevřít kamenou, chce rozjet biznis, ne? On mluví o tom, že on je vlastně ten kámen, který staví to nové společenství. Jo, stejně čteme v Danielovi 2, 44 až 45, to je ten sen krále Nabukadnezara. A tam čteme za oněch dnů králů
za dnu o něch králů, ale Bůh nebes nastolí království, jež nebude zničeno na věky, ani to království nebude přenecháno jinému lidu. Ono rozdrtí a ukončí všechna tato království, ale samo bude stát navždy. Neboť si viděl, jak se bez rukou a z té hory vylomil kámen a rozdrtil železo, bronz, keramiku, stříbro a zlato. Takže kámen je něco, co ničí ten starý náboženský systém a buduje se na něm království, který vydrží na věky. A zase ty Ježíšovi posluchači, když to slyšeli, že on mluví o kameni, tak se jim v hlavě zapínaly vlastně ty propojky do toho, co bylo v tom táboru řečení o kamení. Tak postoupíme dál, to je ta úroveň dráž. A jenom bych chtěl říct, oni ty úrovně se samozřejmě různě jako proplítají. Jo? Nelze říct zcela jako jasně, hele, tohle je remes a tohle je dráž. Prostě všechno to nějak trošku spolu souvisí. Ale jak jsem říkal, draša je vlastně jako kázání. Midraš je to, že na základě toho kázání o těch věcech nějak diskutuje. A tady Ježíš v Janově evangeliu v 8. kapitole 12. verš říká: Ježíš jim opět promluvil: Já jsem světlo světa, kdo mne následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. Takže Ježíš Ješua vysvětluje, co to je světlo. A Izajáš 61 až 4 říká: Povstaň, rozjasní se, protože přišlo tvé světlo a vzešla na sebou Hospodinova sláva, neboť hle, tma přikryje zemi a hustá temnota národy, ale nad sebou zazáří Hospodin a bude nad sebou vidět jeho sláva. A národy půjdou ke tvému světlu a králové k zádu tvého svítání. Rozhlédni se kolem a vys. Ti všichni se shromáždili a přišli k tobě. Tvoji synové přijdou zdaleka a tvé dcery budou chovány po tvém boku. Takže my tady nemluvíme o temnotě, o tmě, o tom, že nesvítí slunce nebo že nám nesvítí lampa v baráku. My mluvíme o tom, Izajáš mluví o tom, že národy jsou přikrytý duchovní temnotou a volá, aby přišlo Boží světlo. Volá, aby přišlo Boží světlo, aby ty věci začaly být zřejmé. A doprava jsem dal fotku, nevím, jestli jste byli v Izraeli, někdo v Týně, tam je takový stánek, jako byl model stánku. A je to působivý, určitě, jestli budete líčáci, tak se tam někdy podívejte. Když vy vejdete do toho stánku, tak ten stánek bez toho světla, tam je naprostá tma. A jediné, co tam osvětlovalo ten stánek vevnitř, byla ta menorá, která tam je nalevo, která, když hořela, tak v tom stánku bylo vidět. A bylo tam vidět všechno to zlato, bylo tam vidět všechny ty drahé věci, byly tam vidět ty chleby. A teď Ježíš říká: já jsem to světlo, já přináším to světlo do vlastně těch věcí, které jsou přikryty temnotou. A tomu nemůžete vypnout. Nemůžete si říct, vypnout tomu. To nejde. Jediné, co jde, je, že do tmy se rozsvítí světlo a to světlo posvítí na ty věci tak, jak jsou. A znovu říkám, jo? Tohle je ta úroveň toho draže, jo? Toho Ježíšova kázání, kdy Ježíš vysvětluje: já jsem to světlo. My jsme v našem jako století hrozně deformovaní tím, že máme umělé osvětlení. A nedávno jsme byli v takovém zkazení, který je postavený na principech nebo na metodách, kdy se stavilo v 15. 16. století. A byla tam místnost, která měla takový malinký okýnko ven.
byla tam skoro tma. A samozřejmě oni neměli okna jako skla, takže když venku foukalo nebo byla zima, tak se to okno ještě zavřelo. A maximálně si tam zapálili svíčku. A ta svíčka dělala tak strašně málo. Jo. A já jsem si tehdy uvědomil, my vůbec nevíme, co je tma. Jo. Nám se strašně těžko vztahuje k tomuhle, protože my jsme obklopeni tolik světla, jako je nás v tom reálném světě, že my nechápeme ten rozdíl mezi tmou a světlem. Ale pro ně to bylo vlastně mnohem jako názornější. Jo. Ten rozdíl mezi tmou a světlem byl obrovský. Tak, teď co bylo? No, tak, jdeme do té úrovně toho soudu, což to slovo, jak jsem říkal, znamená tajemství. A tohle já jsem si vyjel na Google, je to teda v angličtině, ale na Google jsem zadal otázku, kolik je podobenství v Bibli. A vyjelo mi teda odpověď, jak to teď jezdí na tom Google už slovo AI, že jo? Že v Bibli je mezi 30 až 50 podobenstvími. A to vám si říct, že je naprosto špatně. Jo? A z čeho to vychází? Tohle je věc, která vychází z doby, nebo tak, ještě to řeknu, začnu jenom. Vemete náboženství judaismus, vemete třeba islám, vemete katolický náboženství. Každý ty náboženství mají nějaký mystický rozměr, to znamená rozměr nějakých tajemství, který nějakým způsobem vykládá. Když přišla reformace, tak reformace protestantská se chtěla od těchto věcí oddělit a zavedla princip výkladu písma, který byl postavený na tom, že v podstatě jediný možný a nejsprávnější způsob výkladu písma je takový, že se držím toho, co písmo říká. Takže když písmo říká, že prostě bude 1000 království, tak já to pochopím tak, že třeba 1.3.2035 začne 1000 království a 1.3.3035 1000 království skončí. No, to je způsob, jakým vlastně přinesla reformace a reformovaní teologové způsob výkladu písma. Takže pokud se podíváme do té úrovně podobenství, tak křesťanští teologové to vysvětlují tak, že podobenství je jen to, kde je napsáno, že Ježíš mluvil podobenství. A nic jiného podobenství není. No ale realita je taková, že celá Bible je podobenství. Že když vezmu třeba Noémovu archu, no dobře, byla to nějaká loď, která prostě vezla nějaký náklad, jela nějakou dobu, no ale není to i tak, že vlastně já si to můžu představit jako přechod ze starého života do nového života. Není ta archa pro nás třeba Ježíš? Není ta archa toho, že já jsem byl ve starém světě, obklopený tím starým a dostal jsem nějaký prostředek, kterým jsem byl převezen do nového světa, do nového života, do světa, který už není zatížený tím, co tam bylo dřív. Jo. A je to podobenství, nebo musíme hledat prostě archeologicky, kde byla archa, aby jsme dokázali, že to tak bylo. Jo. Takže ten princip těch podobenství je celý písmo, celá Bible. To slovo podobenství v řečtině je parabolos, možná to znáte z angličtiny jako parable.
a je tam to slovo para. To para, můžete znát jako, že něco je paralelní. To znamená, něco jde kolem vás, něco vás provází. Jo, vy jdete tu cestu víry a ty paradolos vás provází po té cestě víry. Jo. Takže i Noémova archa nás provází, i exodus z Izraela, z Egypta nás provází. Prostě všechny tyhle věci jsou podobenství pro to, aby jsme pochopili, jaký je Boží plán a jaká je naše cesta. Tak, že jsme v úrovni slov, to znamená tajemství. A v Matoušově 13. kapitole zase máme rozhovor učedníků s Ježíšem. Tu přistoupili, Matouš 13, 10 až 13. Přistoupili učedníci a řekli, proč k ním mluvíš podobenství? On jim odpověděl, vám je dáno poznat tajemství království nebes, ale jim to dáno není. Nebo kdo má, tomu bude dáno. A bude mít nadbytek. Avšak tomu, kdo nemá, bude odňato i to, co má. Proto k ním mluvím v podobenství, protože hledíce neví a naslouchající neslyší ani nechápou. To slovo tajemství v tomto textu, vám je dáno poznat tajemství království nebes. To je v řečtině teda mysterium a hebrejsky je to právě to slovo sol. Takže Ježíš jim říká, vám je dáno poznat to tajemství. A víte, když Ježíš mluvil, tak v podstatě byly tam takový zhruba dvě skupiny. Jedna skupina říká, no to je hrozný, co on říká, to se nedá rozumět, na to kašlem, jdeme si dělat prostě svoje věci. A pak byla druhá skupina, která přicházela a říkala, hele, my to Ježíši nechápeme, když nám to vysvětlit nám to, jak jsi to myslel. Jo? To znamená, to byli ty, kteří věděli, že nic nevědí a byli schopni a ochotní za Ješuou a sednout si k němu a poslouchat ho a učit se to tajemství a vytěžit z toho to, co tam vlastně je. A tímhle Ježíš říká, to není v té povrchní vrstvě výkladu. Vy musíte jít dolů, vy musíte jít do té hloubky, vy musíte jít do těch tajemství. A ode mě se musíte učit. Podobnou věc říká Pavel v 1. Korinským 2, 1 až 8. 1. Korinským 2, 1 až 8. Taky já, bratři, když jsem přišel k vám, nepřišel jsem vám hlásat Boží tajemství vznešenými slovy nebo moudrostí. Nepřišel jsem hlásat tajemství nějakým způsobem. Rozhodl jsem se, že nechci mezi vámi znát nic než Ježíše Krista a do toho křižovaného. A nebyl jsem u vás ve slavosti v bázni a mnohem chvění. Mé slovo a má zvěst nespočívaly v přesvědčivých slovech lidské moudrosti, ale v kázání ducha a moci, aby vaše víra nebyla založena na lidské moudrosti, ale na Boží moci. O moudrosti mluvíme mezi zraním, ne ovšem o moudrosti tohoto věku, ani o moudrosti vládců tohoto věku, kteří zanikají, nýbrž o Boží moudrosti, skryté v tajemství, kterou Bůh před věky předurčil naší slávě. Takže Pavel mluví zase opakovaně o tom, že přines tajemství, který odhaluje věřícím. Takže to tajemství Boží, to tajemství Ježíšovo, to tajemství apoštolů vede vlastně z té lidské moudrosti do moudrosti založené na Boží moci. To je to tajemství, které my potřebujeme vlastně z toho písma, z těch věcí, které v tom písmu jsou, tak potřebujeme na něj přijít. Jo. Nám je opravdu, ne, že by to bylo špatný zjistit, kde přistála Noémova archa, najít tam nějaký starý prkno a říct, tady prostě stála archa. Ale v čem mi to je duchovně? Jo. V čem je duchovně, že najdu nějaký archeologický důkaz ničeho.
Já potřebuji jít do toho tajemství a v tom tajemství pochopit nějaký duchovní věci a věci Božího plánu pro můj život. A když pochopím, že ta archa je vlastně Ježíš, že to je vlastně model toho, jak přecházím ze starého života do nového. Jak opouštím starý život, který je zničený, naprosto zničený a vcházím do něčeho nového. To je to, co já z toho potřebuji vědět. Tak, teďko to propojíme trochu se Sukotem. A je tady text, druhý Paralipomeno 7, 1 až 11. Já ho nebudu číst celý, ale přečtu jenom začátek. Když se Šalamún domluvil, sestoupil oheň z nebes, strávil zápalnou oběť i obětní hod. A Hospodinova sláva naplnila dům. Hospodinova sláva naplnila dům. Šalamún postavil chrám, znáte to tam, byly tam nějaké modlitby, obětovali tam ty zvířata a Pánova sláva naplnila dům. A teď skočím kousek dál, ještě tady v tom textu, nevím, Šalamún a s ním celý Izrael převeliké shromáždění lidí, kteří přišli od Lebo-Chamátu až po egyptský potok, slavil v ten čas svátek po 7 dní. 8. dne se konalo shromáždění. Neboť posvěcení oltáře slavili 7 dní a svátek dalších 7 dní. 23. dne 7. měsíce propustil lid a oni šli ke svým stanům radostně s veselou myslí na dobré, které Bůh učinil Davidovi, Šalamunovi a tak dále. Tak 23. 7. měsíce je konec svátku. Jakýho svátku? Kdo to ví? Sukot. Pánova sláva přišla do chrámu, do Božího chrámu, který postavil Šalamún na Sukot. Takže my jsme v období Sukotu, my jsme v období, kdy Boží sláva, Boží přítomnost přišla do Božího chrámu. Další text. Ezechiel 43, 18 až 27. Pak mi řekl, lidský synu, toto právě Pánovní Hospodin, toto jsou ustanovení ohledně oltáře pro den, kdy bude připraven, aby na něm přinášeli zápalnou oběť a aby na něj kropili krev. Lévickým kněžím ze Sádokova potomstva, kteří se ke mně přibližují, aby mi sloužili, je výrok Panovníka Hospodina, dáš víčka, mládě ze spotu pro oběť září. Pak vezmeš jeho krve a dáš na jeho 4 rohy ke 4 rohům říci nad okolním obrubníkom. Očistíš ho od hříchu a usmíříš jej. Potom vezmeš víčka k oběti září, spálí ho na určeném místě domů venku mimo svatyni. A druhého dne přivedeš půl patrého kozla bez vady k oběti září. Očistí oltář od hříchu tak, jak jej očistil od hříchu z krve víčka. Až jej přestaneš zbavovat od hříchu, přivedeš víčka, mládě bez vady ve slotu a berana bez vady zpravu. Přivedeš jej před Hospodinovu tvář, ježí jej posypou solí a přinesou jej jako zápalnou oběť pro Hospodina. Po 7 dnů budeš obětovat jednoho chlupatého kozla za den v oběť za hřích. Budou též obětovat víčka, mládě ze slotu a berana zpravu, oba bez vady. 7 dnů budeš získávat smíření pro oltář a očišťovat jej. I posvětí jej. Tak se ty dny dovrší, i stane se 8. dne, že kněží budou nadále konat na oltáři vše zápalné a pokojně obětují a najdou ve vás zalíbení. Je výrok Panovníka Hospodina. A vidíte ten model. Četl jsem o Šalamounovi, četl jsem o tom, že tam bylo 7 dní svátek a 8. dne byl ten 8. den, což je, to není nikde jinde, to je Sukot jenom. Tady není specificky napsáno v Ezechielovi,
On to není ani u toho Šalamouna, ale je tam evidentní, že to je v 7. měsíci, takže to nemůže být nic jiného než Sukot. Tady to není evidentní, že je to Sukot, ale vidíte, 7 dní se něco děje. A 8. dne, když je dokončený očištění, tak Bůh říká, já ve vás najdu zalubení. Je to prostě nějaký princip. Je v tom, vidíme 2 místa, na kterých vidíme princip, že na Sukot Boží sláva, Bůh vyznává, že on tam vyznal, když mluvil s Šalamounem, on říkal určitý věci a když vy budete dělat, tak moje přítomnost tady v tom chrámu bude navždy. Jo. A když se odvrátíte od svých nepravostí, když budete dělat pokání, když se budete vracet, když budete chodit ke mně, tak já uzdravím vaši zemi. Já vás očistím, já uzdravím vaši zemi. Takže tohle jsou věci, které se děly na Sukot a děly se v Božím chrámu. A teď můžeme číst, co říká Ješua zase. Janova evangelium, 2. kapitola, 19-22. Ježíš jim odpověděl, spořte tyto svatyni, ale 3 dnech ji postavím. Židé tedy řekli. Tato svatyně byla budovaná 46 let a ty ji postavíš ve 3 dnech. On však mluvil o svatyni svého těla. Když byl potom zkříšen z mrtvých, vzpomněli si jeho učedníci, že toto říkal a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš řekl. Že Ježíš říká, moje tělo je ta svatyně. Jsme v té úrovni toho tajemství a vidíte, že ty Židé, ty prostě farizové to prostě nechápali. Oni byli v té úrovni nahoře, kde si představovali cihly a kameny a dřevo a jak se tam prostě tahají ty věci nějakým jeřábem, nebo to tam někdo nosí po nějakém lešení. A Ježíš říká, já mluvím o svém těle. Já mluvím o tom, že to je ta svatyně. 1. Korinským 3:16-17 píše Pavel. Nevíte, že jste Boží svatyně a že ve vás vidí Duch Boží? Ničí-li někdo Boží svatyni, zničí Bůh je, nebo Boží svatyně je svatá a tou svatyní jste vy. Že další rozměr. Jeden rozměr je, že svatyně je Ježíš, druhá svatyně jste vy. Jsme my, kdo věříme prostě v Ježíše. 1. Korinským 6:18-20. Utíkejte před smilstvem. Každé prohřešení, kterého by se člověk dopustil, se netýká těla. Kdo však smilní hřeší proti vlastnímu tělu, nebo nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého Ducha, který je ve vás, na kterého máte od Boha. Nevíte, že nejste sami svoji, byli jste přece koupeni za velikou cenu. Oslavte tedy svým tělem Boha. Takže vaše tělo je svatyní svatého Ducha. A 1. Timoteovi 3:15. Chci, abys věděl, jak je třeba se chovat v domě Boží, nímž je církev Boha živého, sloup a pravdy. Takže církev, a to slovo nemám moc rád, ale církev je na nás shromáždění. Církev je Božím domem. Zase tajemství. A vidíte, že to je několik věcí najednou. A nepotřebujeme ve chvíli, kdy někdo řekne svatyně, kdy někdo řekne chrám, my se potřebujeme nahrát do toho, co vlastně o těch věcech říká Ježíš. Se potřebujeme odprostit od toho, že vidíme nějaký cihly, kameny, dřeva, trámy, střechy. Se potřebujeme dostat do toho tajemství, o kterém mluví Ježíš. Tak, to je poslední slide, kde vlastně vidíte, na té levé straně jsou ty úrovně Pešat, Lemens, Dáš a Soud. A ta služba Ješuova byla o tom, že on
vycházel z té úrovně toho pešatu a protáhnul ty svý učedníky až do té úrovně toho sodu. A vysvětloval jim ty tajemství. To samý dělal Pavel, to samý dělali všichni apoštolové. Tohle je princip, který funguje v judaismu. Ale v tu chvíli, kdy jdete vlastně do těch různých judaistických výkladů, tak vás to vlastně odvádí od té úrovně, nebo jako kdybyste si to představili jako strom. Jo? Vy máte v úrovni toho pešatu, máte stejný text, který má nějaký rabí v Izraeli před 1500 lety, má to nějaký rabí dneska a oni o tom přemýšlejí, co to vlastně znamená, co to slovo znamená. A píšou ty své traktáty, že jo, takhle vzniknul Talmud, takhle vzniknul Zohar, takhle vznikly ty jejich texty, kde ty rabíni vlastně přemýšlejí, co ty věci znamenají. A z toho, z té úrovně pešatu, docházejí k nějakému závěru. A Ješua není nic jiného, než židovský rabí. Pavel, rabí Šaul, takzvaný apoštol Pavel, není nic jiného, než židovský rabí. Takže oni berou tu úroveň toho pešatu a protáhnou to až do té úrovně toho tajemství. Ale toho, který je z Božího ducha. Protože vy z toho pešatu můžete vyrobit miliardu věcí. Vy z toho můžete vyrobit naprosto cokoliv. Jo. Takže je potřeba být opatrný, kdo je náš rabí. A kdo tu Tóru vysvětluje tak, jak je to daný Božím duchem. To znamená, někdy můžeme ujet, když jdeme z toho pešatu dolů, můžeme ujet a potřebujeme se vrátit. Potřebujeme se vrátit do toho pešatu. A já neříkám, a Ježíš to taky nikdy neříkal, že ty věci, které jsou v pešatu, že je na tom něco špatného. Ježíš neřekl, na tom chrámu v Jeruzalémě je něco špatného. Ale když tam přišel a viděl tam obchodníky, tak je tam tu vyhnal. Že říká, vy tady znečišťujete Boží chrám. Svojí lichvou a obchodování, to nepatří do Božího domu. Takže Ježíš neřekl, že mají zbořit chrám. Ježíš řekl, je potřeba v tom tajemství jít dál a níž. To je to samé třeba otázka obřízky. Je na obřízce něco špatného? No není. Ale když se koukám, jak o ní mluvil Pavel, tak u Pavla vidíme vlastně dva způsoby aplikace. Jednu v případě Tita, kdy on se postavil proti tomu, aby byl Titus odřezán. A druhou v případě Timotea, kdy dokonce Timotea sám odřezal. Takže že vlastně, když Pavel šel od úrovně pešatu jako obřezce, tak šel od úrovně sodu. A tam jednou udělal to a po druhý udělal něco jiného. Jak je to možné? No, protože tam byla naprosto jiná situace. Protože v jednom případě s Timoteem šel k Židům a Židi by ho nepřijali, Timotea, pokud by nebyl obřezán. Takže on, protože chtěl Židům přinést spásu, tak musel Timotea obřezat, protože to bylo podřízené té záchraně těch Židů. A v případě Tita tam byl problém v tom, že přišli vlastně ty kazatelé, kteří byli teda v tom judaismu a začali říkat, no jestliže se neobřežete, tak nemůžete být spasení. Takže v tu chvíli oni vlastně utekli z té úrovně toho sodu a šli do té úrovně toho pešatu. A řekli, tohle je vlastně to, na čem záleží. Pavel říká, ne, to není na to, na čem záleží. Záleží na tom, co máš tady. Máš tady tohle, je obřezané srdce. Máš obřezané srdce? Srdce můžeš mít obřezaný, když jsi fyzicky obřezaný, když jsi fyzicky neobřezaný. Takže Pavel, protože
byly různé situace, tak byly různé tajemství. A jednou to šlo tak, podruhé to šlo tak. Takže to jsou věci, které my potřebujeme z toho písma těžit. My potřebujeme vlastně jít do těch mystérií, my potřebujeme jít do těch tajemství. Ale my tam potřebujeme jít skrze toho správného rabího. Skrze ty správné apoštoly. Poslední verš, to je Ježíš vlastně s tím zločincem na kříži. Ježíš mu řekl, amen pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Dnes budeš v tom paradesi, dnes budeš v tom paradisu. Dneska už se mnou budeš na místě, kde to budeš rozumět. Kde pochopíš. My často, když nemůžeme věci pochopit, tak je to vlastně jak to utrpení na tom kříži. Ale když jdem do těch věcí, které přináší Ježíš, které přinášejí apoštolové, tak je to vlastně věc, která nám přináší úlevu. Potom, když něco pochopíme, tak jsme v tom ráji. Ještě řeknu jeden takový příměr, taky samozřejmě můžeme si položit v Tóře jakoby otázku, jestli Tóra platí, anebo neplatí. A myslím si, že na tomhle fóru teda všichni rozumíme tomu, že Tóra platí. Takže to pro nás, pro většinu z nás není otázka. Ale pro většinu z nás je otázka, já věřím, že Tóra platí, ale jak to mám dělat? Jak mám ty věci dělat? Jak mám dělat šabat? Jak mám dělat svátky? Jak mám dělat tohle, tamhle? A já řeknu takový příměr. Je takový pán na Slovensku, jak se jmenuje, ho znáte, Robert Fico. Nebudu politiku. Ale dobře, že ho znáte. Představte si, že Slovensko má nějakou ústavu. A teda vím, že teď tam došlo k nějakým změnám. Ale ústava, můžeme to brát. Jako, podívejme se na to, kdyby ústava nebyla měnný zákon. Je to prostě základní zákon. A v němčině máme slova jako Verfassung nebo Grundgesetz. Grundgesetz znamená základní zákon. To je prostě zákon, na který je vybudovaný ten stát. Že na ústavě je vybudovaný stát, jako v tomhle případě Slovensko. A Slovensko má nějakou správu těch veřejných věcí. A tu správu teď konkrétně dělá Robert Fico. Jo? Máte jinýho pána, toho asi jaký znáte, Matovič, jo? A teď si vemte, je jedna ústava, která je stejná. A máte prostě pana Matoviče, který dělá něco po stejnou ústavu. A máte pana Fica, který dělá něco jiného po stejnou ústavu. Takže máme různou správu těch věcí. My jsme měli v Tóře správu, kdy tu správu Tóry, a Tóra je ústava božího lidu. Tóra je ústava Izraela, izraelského lidu. My jsme izraelský lid, my máme ústavu, základní zákon božího království. A v nějaké době ta Tóra byla spravovaná lévijským kněžstvím. To znamená, ty věci se dělaly nějak. A včera to tady někdo zmínil, my jsme v době, kdy máme Melchisedekovo kněžství Ješuji, který je v nebi. On je naším veleknězem. On je naším Robertem Ficem. To není dobrý. Ve smyslu zprávy těch věcí. To není dobrý příklad. To je jako myslím. Je prostě ústava božího království, to je Tóra. A bylo lévijský kněžství, to je to, co je starý, to je to, co Ješua překonal. To je to, co já se můžu dobře inspirovat z toho. Ale pro mě je zásadní to kněžství Ješuje Mesiáše. Pro mě je zásadní to kněžství podle řádu
Melchisedeka. A tam potřebuji jít z toho pešatu. S pešatem není nic špatného. Ale potřebuji sejít do těch tajemství, potřebuji sejít do toho, co o tom říká Ješua, co o tom říkají apoštolové, a tam je ta pravda. Tak amen, to je za mě všechno.